Takže vítejte u 6. dílu, který bude opravdu hororovej. Tato trať, která byla ironicky schválená a už jsem ji zkoušel jet 3x, pokaždý skončila havárií za 40 000 euro. Na jednom jediném místě vždycky. Ano, jeli jsme to autobusem CNG, kde musíme jet, protože to je zase propagace čerstvého vzduchu, už to je opravdu trapný, plný dům, my se úroveň zastávek uvidíme, zda se povede. Linka je následující. Začínáme zde. Tady furt pohodička, tady už to začíná být horší, protože jsou tady ty šílený zatáčky. Krásné náměstí. A tady je ta nejhorší, tady je ta zatáčka. Nevím proč, po každý tam vede nějaký šílený nákladák a po každý udělá havárku do mě. To tam mimochodem jsem měl rychlostí 10 km za hodinu. Takže pokud tady to někdo bude projít stejnou tu trasu, upozorňuji, že tady ta zatáčka je opravdu brutální. Následuje farma, letiště, pak se vracíme zpátky, musíme projet z město. Kruhovitě a už po dálnici až sem, po starých známých silnicích, že? Tady končí a jsme v depu. 19 zastávek, trasa přibližně 41 minut, takže to nebudeme zdržovat a pojedeme na to. Si říkám, jestli nemáme v noci, měli jsme to za svídání, takže to pojedeme za dne. Rychlý stát je zbytečný. Vypneme i pokladnu. Hledeme si nějaký plynový autobus. No tak to je absolutně. Kolik má tenhle metru? To je ten samej. My jsme ještě nejeli ovšem. No, jeli. Ovšem na starých cestách. Čím kratší, tím lepší. To ovšem diesel, takže to nehrozí. A jo, vememe si Urbano. Vyrazíme na cesty. Tak, vyrazíme na peklo. Pozornu, že trať je ze začátku opravdu pohodlovka. Pokud tam nejezdí šízencí. Tak nebudeme na zastávkách moc dlouho čekat. Tady už se víceméně není ani čemu kochat. Asi uvidíme možná i nehodu, protože jsem říkal, už to teďka dojedu opravdu i se ztrátou financí. Doslova tam člověk by musel chroupat. To se nici po kranici. Ale bohužel ty autobusy nachází přesně v ose, ty silnice, takže ty šílenci to tam klidně napálí do vás raz, dva. No uvidíte sami. Ta trať je opravdu z té části strašná. Zatím se můžeme kochat.
Have a good one. I like this bus. Tak vyrazíme do další části. To je to opravdu hezký. Tady ty nákladňáky, ty jsou fakt na nervy. Ano, Farming se ozývá, Farming Simulator 18. Silnice bez děr, prostě fakt klidná jízda. Zatím klidná jízda, takhle bych to měl říct přesně. In the last episode of Winter of Passion, is it really new, or is that place? Just a new paint job? Nový nalakovaný. Já jsem kýbl barvy a prsknul jsem to na autobus, no. Tak, jedeme na další. Což už je na nový části mapy. Nebo ne na nový mapě, no. Na nový mapě jsme teďka, ale to měla být spíš vlastně nová trasa. Takže zastávka na nové trase. Tady to ještě furt ty Havaj. To je taková hezká zvláštnost teďka na ty křižovatce. Jsem říkal, který génius to tam stavěl. Pro autobus úplně jak stvořený. To je ta zeď, to je perla. Jak se říká, efektivně jde to napálit rovnou. No, tamhle krstem tunel pojedeme. Nikam ty nákladňáky tady absolutně neberu ohledy. Třeba mu palici, kam ty lidi jdou. Ne, to nebylo kluci. Já jsem zapomněl někoho na zastávce, to se schválně kouknu, kdo tam je. No, to je chlap, který tam stojí a čumí jako vyvolená sova, no. To už se mi taky stalo několikrát. Prostě on do toho autobusu nevleze, tady děura. Nic to nedělá, zajímavý. Oni tady se prochází prostě. Fakt někdy to zdivný to je. Tady je ta zatáčka ještě relativně dobrá. Říkám relativně. Jak bychom použili tady ten pohled. To na tu zatáčku potom musíme použít, protože to je opravdu něco strašného za SIčko. Yeah, with some strange dialogue just to fill the silence. Tady to ještě taky relativně dobrá. Další zastávka.
Yesterday I bought some shampoo. Uh-huh. Sweet. I haven't seen this bus around before. Tamhle je tunel. Tak, frčíme. Je taky taková veselá silnice. Tady nejde ani tak nacpat se doprostřed silnice, jako to vytočit mimo silnici. Takže tady, když je ucpaný i ten tunel, to je taky opravdu horor jízda. No, tady ty blbý nákladáky, to je na nervy. Jo, úplně úžasný, to je jako challenge opravdu, jak zkouška. Jestli se tam vejdu mezi ně. To je trať absolutně nedoporučuju, teda s harmonikou. Neboli kloubovým autobusem, protože to je opravdu něco strašného. Je to ještě opravdu pohodička, když to člověk přebere. Tak jsme v obci. Vypadá to hezky, no. Ač je to malý, tak je to dost velký teda. Náměstíčko krásný. It's such a nice day. No to nádherný, no. No a my se vydáme na ďáblovou křižovou, teda ďáblovou smyčku. Ďáblova smyčka. Tady relativně nikdo nejede, ale bohužel tam ty magoři, to se nedá fakt říct slušně. Ti jezdí opravdu, jak se vám tam naspou, 4 auto, no tam je ten nákladňák. Přesně jak tam teďka jede rychle, tak takhle tam jezdí jak magoři. Takže teďka jenom to předvedu, jak tady se prostě nedá skoro projet bez jediné chyby, jo. Schválně to zkusím říct co nejvíc vpravo, aby jsem se nenapojil vůbec na ten střed. Jak tam je to rychle, tady ty nákladňáky. Ten zelený, který momentálně projel, to je raz dva. To je prostě ping, 40 000 eur je tady na té havárce, raz dva. Což by nevadilo, kdybyste to udělali vy, to by vás štvalo, že jo? Ale když to udělá pitomý program takhle blbě, to už je fakt na nervy. No, to je úplně ukázka, co se tady teďka děje, jo? Je zatáčka jako blázen a on vás tady prostě bele, bez problémů, nechumelí se. Víte, vám do protisměru, vybrzdí vás. Takže ty nákladňáky tady fakt nesnáším. Letadlo nad náma.
rampa. Ta díra, hele. Ne, tohle nechci. Tohle chci. Má rampu, ano. A ten chlap tam zase stojí a bude čekat, říkám. Já tam zase bude čekat. A zase to bude určitě cestující, který ho nevemu. Ta díra bere efekt. Ano, takže tady máme jednu díru. Takže tady máme díru, která je funkční. Takže už jsme našli jednu díru na nový mapě, která je funkční vzhledem k poruchám. Horší. Ty bláho, to je cinkání. Ježiši Kriste, to je taky krásná křižovatka, koukám. No ty bláho. No, potěš pambu. No. Tak tohle to je mazec. Bylo řečeno, že to jsou úzký silnice, ale spíš by to mělo být, že jsou tady strašně úzký křižovatky. Se vracíme. Takže relativně tady funguje jedna díra. Je u zastávky, takže to by snad nikdo neměl minout, pokud teda nepřijede zastávku teda. Aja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 j
to, no a teďka kolona je dlouhá jako štrůdl, jo? Všichni odbočujou. No, ten zastavil, se divím teda. Já si chci, abych to tady, aby viděl, jak tady seberu tu značku, co tam je. Oh no, I fell asleep. Teď jsem se lék, že jsem tu značku ukrad. Jako radost se vším všude tady to. Takže křižovatky jsou tady docela mazec. Se vracíme zpátky. Teoreticky, když tady jedeme, taky po nový cestě vlastně furt. A teďka už jsme vlastně na staré cestě. Už jsme u letiště, tam už jsme byli. Je taky taková hezká zatáčka tady to. Wow, je to mazec teda. Ty časy jsou tady opravdu brutální, to se týče teda. Chodec, no, tebe, teďka jsem ho skoro sebral. To by bylo dalších 20 000 pokuta. Kam mám jet? Jednička. Hey there, long time no see. Oh, hi. Yes, indeed. The last time was... Yeah, right. The time with the, Yeah. Good to see you. Have a good one. Měla tiště nic. No, tady to je taky veselá taková zatáčka. Vždycky se tady rozkejve autobus, zajímavý. Luckily, Sunday is coming. Teďka ta křižovatka, to jsem taky zvědav. Dost často je tady ucpaná. Tady člověk ztratí hromadu času. Teďka ještě jedeme do té mlyna. A pustí mě, zázrak. Jde tu...
Teďka tam vleze ten chlap určitě na tom přechodu, do to říkám. Mě bych se měl, kdyby tam vlastně druhý taky. Takže teďka se vracíme zase na mlynářskou farmu, nebo co to tam je. Mlynář s mlynářem. Mlynářská farma, ne? To bude. Nebo to je jenom mlynářská? Mlynářská. Že by kopali novou zastávku tady. Netahne to prostě. Už to tahne. That's what I call good service. What do you think about heading to the beach tomorrow? I'm off work at 4 o'clock. That sounds like a nice idea. But I'll have to see if I still fit into my swimsuit. No, samozřejmě tam vyjde, no. To je přesně, co jsem čekal. No, teďka už se vracíme, doufejme. No, kam zase odboču. Zdravíčko. Tak, teďka už frčíme zpátky do městečka. Pustí mě. Si uděláme kolečko. A vyrazíme na dlouhou dálniční cestu. To je hrozné, ty lidi tady rychle tají. Další genius nemí zaparkovat pořádně. Proč dávám blinker vlevo? Abych nemusel čekat tady. Až tam bude fronta. Did you catch the concert last night at the old sawmill? They brought the house down.
Obrubník. That's what she meant. Další stanice frčí. Po hlavní jedeme, tak to jsem zvědavý. No, děkuji. I haven't seen Stefan in a while. Is he still sick? No, he's sick again. Je zase nemocný, to je hrozný. Moc stojí na hlavní. Nic tam nejde a tady čuší. Já ho tam vymačkám. Máme pár vteřin, takže uděláme nezbytnou kontrolu. Sure. What? Oh, here's the ticket. Here's the ticket. Jsem zvědavý, kolik nás těch. Kolik nám těch černých pasažerů proteklo. No a teďka bude dlouhá cesta po dálnici. Je rovné, že začínáme tam. Zase teďka.
Tak. Zdravíčko. To je asi fronty na výjezdu. No, to je ta zatáčka taky veselá. Ale hlavně tady to je veselý. Tady nikdo nejede, člověk tam vede a najednou se zjeví auto. Docela pěkný fofr, že 85 s autobusem tady najednou. Skoro za hodinu po dálnici. Docela hukot. Hrozný nezvyk po té dlouhé rychlé cestě, najednou zpomalení, to fakt člověku nedělá dobře. Vidím, že tam nic to není a za chvilku bude bum. Máme času dost, 2,5 minuty, to tam dojedem. Tak, jsme v starým obce. To byste nevěřili. No, ty krásu. The weather's just lovely. Celá rušno. Look it up, march along the roadside. Why can't people manage their own trash? Oh.
bylo krutý. Are you up for going to the movies today? Which film? I was thinking about the new superhero blockbuster that just came out. Yeah, sure. Chodí na komiksy. To je krásno, tam jsou dokonce dva. This parking position is just perfect. Hey, they forgot something. To snad není pravda. Thank you. No, to není nic lepšího, než co může být. No nebože, kolegové. Už se nehnete z místa, to už to vidím. Já jsem si to říkal, udělej okružní jízdu. Oni stojí na hlavní, jo? You know, yesterday Kitty caught a fish. What? Aren't cats afraid of water? Yeah, well, she hardly got wet. She was just lying there on top of the aquarium. No, ještě máme dvě zastávky, pokud se nemýlím. Wow. Jsme za draku netrefili. Jo, huby. Takže ještě jdeme dvě zastávky. Jsme zapomněli na tu mezi. To je to taky všechno rozkopaný každou chvíli. No. Ty kráso. Mám pocit, že jste si zachránili 20 000 euro. A někomu život. No. Dobrá šiková terapie. Ty kráso, tady se vrtají všechno, tyjo. Ten pocit, když teďka nevíte, co se sem, ale... To je jak naschvál ta havárka tady. No, jistě, že tam každý vyjede, no. Já se tam... I'm off work at 4 o'clock. That sounds like a nice idea, but I'll have to see if I still fit into my swimsuit. Next stop, Astro Promenade.
Ten pocit, že tady rozkopali na celé město. Tady bych se měl vejít. To je opravdu ďábelská trasa tohleto, ďábelský podmínky. What should I get to eat now? Fast food? Junk food? I think I'll try some obrobník. Odpadky, opět tady jsou odpadky, to je nic novýho. Na trojky to vlítneme. Tak jen tak schválně, jsme tam v ose? Já bych řekl, že jo, ne? Havaj. Vyplot motor, ruční brzda. Dveře a domů. $24,000 jsme vydělali za tu jízdu. No, to jsem čekal teda víc. Máme tady zapomenutýho cestujícího. Máme to mít na sedmičce všechny ty zastávky, že? Takže to jsme splnili. Hello, I've got good news. We've got nemáme splněno. It's a really lovely town and a popular tourist destination. Peter Bauman has requested that we connect it to the airport and the business park. He hopes that this will increase off-season bookings in Sonnstein. We need to keep pollution at a minimum, so please only use CNG buses. Oh, and a heads up, Sonnstein's serpentine roads are quite narrow, so please drive carefully. Takže to stále nemáme hotový. A musíme udělat trasu, či upravit trasu, aby jsme měli tyto dvě zastávky spojené. Nic jiného nám tady asi nesvítí, že? Ne. Takže ještě tyhle ty dvě zastávky. Budu tady udělat nějakou strašnou šílenou kličkovanou. Nebo udělat speciální linku třeba z letiště sem. Kruhový objezd, i když no teoreticky by to šlo. Přes ďábelskou šiš, no. Ono by to šlo vlastně udělat i smyčka nahoře. Ale to je tak hotovo, no.